Babish, babish sir. Ты такой кузачек. Видишь, бабиш цевлиш. Ty to bieš tančit? Já. Jo? Jo, vidíš, že jsem to zvládla. Dobrý to bylo. Dobrý to bylo. To toho nemá nikdy dost. Tak nebezpečně okolo kopení, Marky. A teď je to video, jo? Ano, to je celou dobu video. A teď je to video. No tak, když jsi taky dělá. Já mám na předkáče, jo? Můžete skákat, jo? Nemá tam málo prostoru, ale se tlačí. Tlačí na to kopení. Jo, jde tady dole, jo? Já o něj učím. Aha. Ježiš, tam. Stačí. Ještě teta, zlatka netančila. Ne, teta zlatka netančila.